Vdala jsem se po 2 letech za skvělého pracovitého chlapa. A najednou mi ale moc chybí sex. Jednou za 3 týdny je málo a většinou to je z donucení. A není v tom ta energie, co by měla být. Tak dlouho jsem dorážela a vždy mě odmítl, že už se ani nesnažím, ale mrzí mě to. Mám ho moc ráda a on mě. Manžela obdivuji kvůli jeho pracovitosti, snaží se nás zabezpečit. Je hodný, nikdy není agresivní ani pod vlivem. Ale trápím se a přemýšlím, co dál. Jestli třeba miminko by mu neotevřelo oči, aby si uvědomil, že to takhle nejde. Prosím o radu. Děkuji, Karolína. Tak tam divačka líčí tu situaci teď. Já nevím, jak k tomu došli úplně. Je vidět, že tam měla nějaká očekávání. Ta očekávání se opakovaně nenaplňují. Takže když se to opakuje delší dobu, že přichází ty zklamání dlouhodobě, tak vlastně dochází k frustraci. A tam je někde i doráží takový jako moment, trošku já tomu říkám jemná partnerská agrese. Jo? Že už si uvědomuje sama, že dělá něco trošku přes čáru, jako kdyby se snaží toho partnera vyprovokovat. Ale otázka je, jestli s ním vlastně mluvila o tom, jako jaké hodnoty jí ten sex přináší, jo? Proč je pro ní ten sex vlastně důležitý, co tím sleduje, jestli vlastně ten partner se třeba cítí pod tlakem, že je vlastně v práci, vnímá zodpovědně zabezpečení rodiny, bere to jako svoji chlapskou povinnost a už nemá sílu prostě se dál vlastně jako věnovat té partnerce, tak je dobrý si říct vlastně, co považujeme za důležitý hodnoty ve vztahu. Je dobrý si na to sednout třeba i u partnerského poradce, jednou klidně, strávit tam hodinu, popovídat si o tom, že ona třeba se snaží pečovat o vztah tím, že vyžaduje sex a on možná zase pečuje o vztah něčím jiným a říct si, když nebude sex, tak nebude vztah, když nebude vztah, tak nebude i spousta dalších věcí. Ale rozhodně bych netlačila na miminko, protože tím ten tlak na toho partnera jenom zvyšuje a ta krize by se jako mohla prohloubit. A už je to v podstatě začátek krize, proto teda doporučuji návštěvu terapeuta. Nedoporučila byste třeba taky, aby si stanovili třeba jeden den v týdnu na ten sex? Ono to někdy taky pomáhá u těchto těch vztahů. Tam je strašně důležité neurčovat čas a den pro sex jako povinnost, ale určit si čas pro to, že spolu něco budeme dělat. Nám víc funguje s partnery, když řekneme, hleďte se, vemte si nějakou hodinu, dvě v týdnu, alokujte si ji pro sebe, vytyčte si, tady se budeme sobě věnovat. A co budeme dělat společně, to si rozhodneme až na začátku toho času určeného. Mít jako svobodu, mít možnost spontaneity, ono se to z toho vyvine mnohem snadněji. Děkuji za odpovědi a budu se někdy příště těšit na viděnou. Hezký večer. No a vy se nebojte nám napsat intim@barandov.tv. Naši odborníci vám určitě příště poradí.